Ukončil dneska sám, kámo. Je to dálka, čo? Extrémní dálka. Říká bude volet, toto už je do or die, to už není pro každýho. Mám mega strach, ani nevíte jaký. Čau, vítám vás v XP Bus aréně, tentokrát v pořadí třetí akce. Tady máme novou část a čeká nás nabitý program, takže všichni výherci zlatých tiketů a taky věcných cen se tady dneska potkávají. Napiš do komentáře, co máme udělat za příště a hoď tam like a začínáme. Ty jsi tady teďka poprvé, tak co na to říkáš zatím? Zatím to vypadá dobře a strašně moc se těším, až to začne a rozjedeme to pořádně. Jsem tady zatím asi 15 minut a musím říct, že je to bomba. Líbí se mě ta aréna komplet, tak je to vlastně multifunkční, to jsem ještě neviděl, takže jsem zvědavý, těším se. No a jak jste si mohli asi všimnout, jedna hala nám byla sakra málo, takže teď máme haly 2. Pro všechny věkové kategorie a pro ty, co si chtějí třeba zablbnout, tady máme super profi pump track pro koloběžky. Pro naše ridery máme úplně luxusní skatepark, kde můžou zandelat ty nejobtížnější a nejluxusnější triky. No a například pro všechny rodiče, kteří se třeba nechtějí zúčastnit sportovních aktivit, které tady nabízíme, tak tady máme chill zónu, kde si můžou dát něco dobrýho k pití nebo kavčo a můžou všechno krásně sledovat odsud z vrchu dolů. No a pokud chceš být součástí tady tyhle super akce v XP Bus aréně 25.4. tenhle měsíc tady Vítek Venceslaví narozky. Takže pokud chceš zažít jedinečnou atmosféru s Vítkem a oslavit společně jeho narozky, tak zadávej kódy z pozavíček na xpbus.cz stránkách, kde právě ty můžeš mít štěstí a vyhrát zlatý tiket. Tady můžete zakoupit náš merch, naše trička, plechovky, ale nově tady mají merch i naši ambasadoři. Co nám k tomu povíš? Že dnešní den je zhruba stejně tak důležitý jako kterýkoliv jiný důležitý den z historie, nějaký dávný, nebo já jsem dnešek přirovnával k narození Ježíše Krista, bitva na Bílý hoře byla první, druhá světová válka a potom den, kdy se otevřelo Logi Company stánek a to připadá na dnešek. Podívej se, mám tady svého nejlepšího zaměstnance, vůbec neví, co dělá, přijeli jsme, já ani nemůžu říct, jak moc jsme nepřipravený, to by mě zavřeli, kdybych to řekl, ale podívej se, kolik tady toho je. Ale já kdyby abych byl zcela upřímnej, mýmu prodavači z tomu až vypadly vlasy, jak je ve stresu dneska. Nebo teda ty, co zbyly. Které zvíře dokáže dýchat zadkem, když je pod vodou? Zadkem? Žralok, želva, kapr, hroch. Já bych dal žížalu. Pod vodou. Žížala je... Něco fakt jako seriózně, něco může dýchat, to je blbost, nebo nevěřím. Je to želva, ty blbečku. Fakt? No jasně. Víte, že želva může dýchat prdelí? Cože? To bych měl taky, ale. No fakt? To vím taky, jo. Vem si naši plechovku do ruky. Vezmu si naši plechovku Cít se do toho, že ji máš v ruce. Cítím se, že ji mám v ruce. Kdyby byla zombie apokalypsa, Ano. k čemu bys ji použil? Já bych jen dal ochutnat a plně by to byl úplně, že lek tvar vyléčení a každý by si dal prostě takhle srk a byl by zdravý a byl by na mý straně. Tak, ano. To je správná odpověď? Ano. Yes. Máš plechovku. Jo! Teď nás čeká koloběžkařský BMX a skate vystoupení tady ve skateparku. No a vy se můžete těšit na pořádný pecky a když bude skvělá atmosféra, tak i na nějaký salta. Skočí front flip. To je parkour a koloběžka v jednom. Který mořský zvíře dokáže dýchat zadkem pod vodou? Želva. Vítku? Podle mě ne, podle mě to bude samička krokodýla. Je to želva. Já bych tady chtěl jenom dodat, protože tady Hendy celou dobu stál za náma a teď od já chytrýho jenom. Ne, já jsem měl jedničky při dopise, já jsem byl jednička. Ano, Vy jste tady právě ale mám větší mikrofon. Zvíře sere. Tak jakoby mám větší péro. Počkej. Ale to je ta kompenzace. Vítku, mám další otázku z přírodopisu. Jaký zvíře kadí krychle? Krychle? To já vím. Já taky, počkej, stopro. Je to savec? Je to savec a je suchozemský.
Antilopa? Verliba? Tyhle, to byl můj tip. Ne, podle mě to bude... Krychle, prostě kostky. Krychličky, no, kostičky kaká. Naposledy jsem viděl kadit něco krychle, tak byl takový ten balíkovač. Ten kadil krychle. To není kámo savec. Nevadí, hej, to je Co fakt. kadí krychle? Je to v Austrálii. Had. Pavouk. Savec. Klokan. Slon ne? Poslední hovno jsem Poslední viděl. rada je, že je to takový přerostlý morče. Nebo malá kapibara, vyber No, si. jasný. Jo, a jo, no, tak to řekni už, to je jasný. A jo, však to je, a teď počkej, doplníme se, jo, já to tak. Však to je, Kozoroch. Já nevím, kámo. já taky to je to, že hodí o tebe. Tak jako bobr, nutrie. Ty vole, v Austrálii bych nebyla. Skoro, pokračuj, ještě něco je. První Rýmuje se písmeno. to na kombat. Kombajn. Mortal, Kombat. Kombat? Kombat. Vyměň. Zomba, domba, gombat, jumbat, jumbat, A mumbat. vole, proč to vůbec točíme, jak mi nám to řekni, ne? Vole, tady děláš chytrýho s jedničkou, vole, přijdu dopis, vole. Ale je to wombat. Kdo? Wombat. Víš, co je wombat? Vím. Nic, tak hele, ten mikrofon si, tak mikrofon si to je vemte. Henry tady machroval se vzdělání. Tohle tady nebudu akceptovat. Ale já jako jediný tady mám střední z vás. Počkej, já jsem nedělal maturitu, bych chtěl říct. Já bych jenom Dělal. já se omlouvám, my máme mít oběd a tady děláme tady ty hovna, takže Do krychliček. nebo jestli želva, vole. Máme tady opět přeskok přes Moonovo Lambo. Už jsem to minulý měsíc skákal, takže jsem na to zvědavý, těším se zase. Dívím se, že on vůbec nemá strach, nechápu ho, protože já mám trošku respekt. Kluci říkali něco, že to dáme na dílku, ale to úplně nevím. Takže dáme to takhle a pak uvidíme. Těšíme se na to, jak to přeskočíme. Upřímně, já nevím, jestli to budu skákat, možná jo, možná ne, uvidím, jak se budu cítit. Pro jistotu, kdyby náhodou cokoliv, tak nechci to mít na svědomí. To je pojištěný, když tak. Já mám trošku stres, protože mám ještě zlomenou klíční kost, ale doufám, že to nějak vyjde a tady s Matým to spolu skočíme, takže jdeme na to. To je blázen ten kluk, kámo. To je mago, čo ti dáva? Tak jo, teďka jsme se s Moonem tak nějak dohodli, že to Lambo možná zkusím přeskočit na dílku. Odpočítal jsem to, má to Lambo na dílku tak má 20 stop. A teďka to dáváme takhle vedle a zkusím si to na nečisto, aby jsme viděli, jestli to dám nebo nedám. A podle toho se rozhodneme, jestli to dáme nebo nedáme. Kluci, co si myslíte o tomhle challenge? Dá to, nedá to? Jak to dopadne? Podle mě musí to dát jakože jinak to bude jakože fakt špatný. A co když to nedá? No tak ne, bude asi... Ježíka bude bolet. No jako jo. Já jsem říkal, že musí být démon, kámo, víš co, že tohle je takový to, že občas, když něco skáčeš, tak to je takový, že jsi na to nahypenej, ale pak v půlce skoku třeba ti přepne a musíš odkopnout skate nebo odhodit kolo, víš, že kámo, ale toto už je do or die prostě, to je kámo, to už není pro každý, jo. Dáš to, kámo. Je to dálka, čo? Extrémní dálka, na tom kole fakt to rozdupe, ale dá to, věříme mu, je fakt dobrý. On to udělá, nemusí se bát a na druhou stránku ten nárazník byl levnější než ten střed. Jo, no. Sakra, se úplně klepu, jak mám strach, kámo. No vrátíš, pojď, zvládneš to. Dost tam mega mezeru, zvládneš to na klid, pořád se rozjedeš, dáš to. Předem, sorry. Co? Řek to. Kámo, hodně štěstí. Tu končí dneska sranda, kámo. Ty vole. Já furt nevím, ale jo, jdu do toho. Mám mega strach, ani nevíte jaký. Asi reálně větší jsem dlouho neměl. Yes! Přeskočil jsem Moonovo Lambo na dílku, chápete to? Yes, je to tam! Je to tam! Ty kráso! Šul, kámo!
Metrová rezerva ti hovorím. Ty vole, tak to je maga. Ty si robíš brávo. Dobre, ty brutalita. Jak se cítíš, že ti přeskočil auto na dílku? Kámo, naprostý nesmysl, strašně krátký rozjezd a ještě jsme říkali, ať tu skočku dej trošku víc od toho auta, protože by jinak nalítl do toho křídla hnedka ze začátku a myslím si, že nebyl takový problém toho doletu, ale toho odrazu. Takže za mě naprostá bomba a myslím si, že tohle ještě tady nepadlo, takže to je MBDčko. Never been done a teď už jo. Za mnou tady právě probíhá soutěž ve střelbě na koši na trampolíně a my se jdeme dětí zeptat, jak se jim tady celá akce líbila. Tam se vás, jak se vám líbila celá akce a co se vám líbilo nejvíc? Mně se líbilo nejvíc všechno. Všechno? Mně se nejvíc líbili youtubeři. Mně se nejvíc líbilo, jak přeskakovali Moonovou lambu. Ten přeskakování lamba. 10 z 10, asi se mi nejvíc líbilo. Co tady to všechno, hraní a tak. Mně se nejvíc líbilo to lambo. Bylo to mega skvělý, přijel bych sem znova a doporučuji. A co musíš udělat pro to, abys mohl přijet znova? Koupit víc XP drinků. Správně, co se ti líbilo nejvíc? Asi more. Mori? More. Správně. Dobrý. Ahoj. Co ty mi poblížku? Já jsem tady hrozně rád. Já jsem vyhrál ten golden ticket. A líbí se ti tady? Jo, moc. Co se ti líbí nejvíc? Nejvíc oběd. Zadarmo. My víme. A máš tady nějaký oblíbený youtubera? Jo. Koho? Domy. Jmenuje se Just Domy. S plechovkou? Ne. To jsem vždycky měl dost. Minule jsme tady hráli a bylo to tragické. Dáš to, pojď. No ale dal jsem do toho srdce, je to sport. Je to sport. Dámy a pánové, to bylo pro ten den úplně všechno. Dneska nabitý triky v podobě našich sportovních ambasadorů, našich influencerů, našich youtuberů. Bylo to neuvěřitelný, sešlo se nás tady skoro 200, takže pokavať chceš být tady součástí XP Areny, kupuj plechovky XP Moon a zadávej kódy zvíček a můžeš vyhrát právě zlatý tiket sem právě do naší XP Boost Areny. Budu se na vás těšit u dalšího videjka, pravděpodobně v dubnu 25.4., kdy tady Vítek Vencel oslaví narozeniny. Takže určitě sledujte náš Instagram, protože tam se dozvíte nějaký bližší info a taky rozhodně dávejte odebírat náš kanál a zvoneček. Yeah!